Hezká rána. Podporuje, Dobrá rána. Co říká? Doma tě podporuje, víte, jako bylo z brány, člověče. No, tak to není. Dneska musí tak. Může jako by stopera. Jo. Dneska. Jako do budoucna příprava, nebo? No určitě, protože dneska je hodně hraní nohou. Jo. A to je pořád si to větší kluci, víš, to je, to je jasný. Co? Je dobře normálně? Celý dílej. No je takový nějaký divnou barvu má. No tam do školy nechodí. Ne, to jsem skončil, jako bylo ta záží si tam... No. Já jsem byl třídní jsem byl potom po mateři v hospodě, ne? No. Tam přišel jsem, ty vole, to tak máte teď, a říkal mi, měli vždycky takhle? Jo. A říkal mi, že jsem odcházet, se vole. Říkám, ne, jasně. Dobře máte! Na zem si dej. Tady to bylo. Posouvejte! On se třídní Honza, víš? Oni všichni říkali, Honza, jestli ty gáre. Výborně, ale! Dobře, Luky, ale! Zíraj! No, i velký balon. No, máš tady kompletně.